Mezi Prahou a Kolínem se srazily vlaky. Kometa Neopaj se zvedá lidi z postelí. Telefonní budky brzo skončí. Dobrý den, je 15. července a u zpráv vás vítá Emma a Veronika. V Českém Brodu se stala vážná železniční nehoda. Na důležité trati mezi Kolínem a Prahou se srazil osobní vlak s poštovním vozem. Zranilo se 35 lidí a strojvůdce zahynul. Trať zůstává neprůjezdná. Kometa Neowise zvyšuje návštěvnost hvězdáren. Patří k nejjasnějším kometám za posledních 13 let. Dá se pozorovat pouhým okem. Lépe je vidět z míst, která leží mimo tzv. Světelné znečištění. Nejblíže Zemi bude 25. července. Nakažených nemocí COVID-19 zase přibylo. Za jediný den testy u nás ukázaly 103 nově nakažené lidí. Zatím se vyléčilo přes 8440 osob a 355 lidí na nemoc zemřelo. Telefonní budky mají před sebou jen pár měsíců života. Přestanou fungovat na Silvestra. Po republice jich zůstává ještě 1150, jsou ale využívané jen zřídka. Z mnoha telefonních automatů nevolají lidé ani jednou za celý měsíc. Průměrný počet hovorů na jednu budku je za loňský rok jen 7. Budky provozuje operátor O2 a dostává na ně od státu 30 milionů ročně. Dotace ale končí. Malý asteroid Dimorphos se stal cílem plánované výpravy vesmírné lodi NASA. Vědci totiž chtějí ověřit, jestli by šlo nárazem asteroid vychylit z jeho dráhy. Kdybychom to uměli, mohli bychom v budoucnu zabránit srážce nějakého vesmírného tělesa. V tajícím ledovci na Mont Blacku se našly 54 let staré noviny. Na nejvyšší horu Evropy se dostaly při letecké neštěstí, kdy se zřítilo indické letadlo. Při nehodě tehdy zahynulo 117 lidí. Letadlo zmířilo z Bombaje do Londýna. Petra Kvitová uspěla v Berlíně. Dvojnásobná wimbledonská vítězka Petra Kvitová se na tamním turnaji dostala do finále. V semifinále porazila Kiki Bertensovou z Nizozemska. Ve finále bude bojovat proti Ukrajince Elině Svitolinové. Dnes bude 11 až 19 stupňů Celsia. Budou se objevovat přehánky a večer už může na jihu pršet trvaleji. O víkendu také můžeme počítat s deštěm. Dálnice jsou velmi zaplněné. Nejhůř je na tom dálnice D1. Na silnici číslo 14 z Jablonce do Liberce havarovala motorka. Projíždějte opatrně. Tolik dnešní zprávy Applaus TV. Loučí se s vámi Emma Karpeles a Veronika Hronková. Příjemný den.